Jsou hezčí barvy než barvy jarní probouzející se přírody? V duchu zelené barvy se ponese naše další reportáž Hrušek. Zelená barva přírody na jaře léčí oči, plíce i naši duši. Každý pak chce mít kousek této nádhery na své zahrádce, aby se cítil dobře a krásně. Stejný záměr i cíl má spolek Sázíme pro hrušky, který uspořádal Kytičkovou burzu. My jsme taková směska lidí z různých oborů, ale co nás spojuje, je vlastně láska k přírodě a dát něco té přírodě jako zpátky. Jo, starat ta péče, takové to nadšení pro tu zeleň. Hlavními iniciátory vlastně tohohle spolku je pan Petr Tichý a Aneta Kohutová, kteří vlastně jsou nadšenci do té přírody a přibližně členů do těch 20 bych řekla, protože s námi chodí i naše děti, takže už je tak trošku jako jich počítám i je. Co všechno děláte nebo co všechno organizujete? Tak co všechno děláme a organizujeme, je toho spousta, ale co už je za náma, je vlastně výsadba aleje mezi Moravskou Novou Vsí a Hruškama. Vlastně pak je následná péče, my od tyhle stromy vlastně i nadále pečujeme, zalíváme je několikrát do roka, kontrolujeme, dělá se vlastně i odborné zastřihávání a úprava těch stromů. Pak co máme dál? Pak jsme vysadili vedle kostela po tornádě, jsme obnovili parčík, to jsme spolupracovali s včelařským svazem. Tam jsme vysadili keře různé, vlastně, aby to bylo právě pro včeličky, aby ten parčík byl rozkvetlý plný květu, aby je lákal. Pak jsme se staráme o větrolám tady v blízkosti Hrušek. Taky potřebuje tu péči, takže kontrolujeme stromy, vyvazujeme novou ochranu proti zvěři, osazujeme nové, když se stane, že nějaký strom uschne, tak znova to obnovujeme, zešlapáváme třeba trávu, jo, což je taková věc, ale je to taky potřeba dělat. Pak dneska vlastně máme už druhý ročník Kytičkové burzy, kde vlastně lidi si můžou dojít koupit nebo prodávat svoje přebytky, sazeničky, jestli to už je zelenina, nebo jestli jsou to pokojové kytičky. Co je cílem tady této akce? No právě pokud někomu něco zbyde, aby to právě neskončilo v kompostu, ale aby se to dostalo dál, třeba někomu nevzešel květák, něhle to zešlo hodně, tak je mám tady ty přebytky a klidně si to můžou vzít lidi, kteří mají zájem. Velká nabídka různých rostlinek okrasných i užitkových od místních občanů pro místní občany. Samozřejmě i nám se něco hodilo na zahrádku. Co všechno tady tak mohou lidé nakoupit nebo třeba vyměnit? No, zatím jak se tady dívám, tak máme široký sortiment, takže jsou tady skalničky, paní má tady různé druhy netřesek, bylinky, máta, poměnka. Paní říkala, že tady má dokonce i trvalky, nějaké žluté sluníčka, stromečky, sazeničky, rajčat, sazenice květáku a dokonce i semena, různé semínka fazolí, co si lidé můžou vlastně vypěstovat. Semínka desítky druhů fazolí byla k dispozici od pana Tichého zdarma. Takže kdo měl zájem, mohl si pár semínek odsypat, aby si následně třeba barevné fazole vypěstoval sám na své zahrádce. Skvělý nápad, co myslíte? Kolikrát nám zbydou sazeničky, které máme navíc a skončí v kompostu a třeba by je zrovna někdo z dědiny využil. Taková vzájemná sousedská zahradnická výpomoc. A proto se příště zajděte na Kytičkovou burzu do Hrušek podívat.